naštívte všechno tato stanoviště, která se bude připravit. No a na první základně budeme pozorovat. Budou zde Malenice a následovat budou Litochovice, Čepcovice a Sousedovice B. Malenické Ačko bych prosil základní číslo. Pavorov, Pankovské dopravy a přichodu vedení a budeme startovat. Tak, Volině odstartovala, Volině stojáčko, Volině potří mezi tradiční časíky, Pankovského pamětí. České republiky s armádou a s BESIPem. Tamhle máš mašinu, jdi. Sousedovice, Bčko, a Štěpán.
Stačí, že to vydalo, že máš točený. Já už je mám točený koukem. Mě máš za to stočený. Mami, to jsou koníčky. Máš to nějaký kamarády? Mám kou a se ségrou. Líbí se ti tady? Ano.